Ty vole, kdyby, jestli nás někdo uvidí, kamo, tak to radši ne. To jo. Ne. Jo, jo. Sice nie od začátku celé, ale... Je to tam. Já tam ten kuřecí diskotanec. Ale vieš, ako to se dělo k tomu tancu, čo mi išla? No, mimo tance ty vaše tanečky, jaký třepily. Jak prdel na hrnec. Marko, možná bych to zkusil dropnout sem, co si o tom myslíš? Tam je ten oný, tu, oný, tu, no, možná. Jo. Tak idem na teba. No, super, děkuju. Já jsem to chtěl vyřešit tak, že půjdu na bobra, jo, mi to nevyšlo. Beberu, kde seš? Pardon. Chci to být pozitivní. Moment. Já se přidám. Nepřidám, bo. Já nechci, já chci své. Ale ono mi to nefunkčí. You cannot emote this location. Já už. Jdem za tebou. To nemám. Co se dělá? Je to. Nejde mi to, nefunguje to, asi to může být, asi to můžou být jenom dva. Ne, celý tým může. Kde to celý tým? Jo, tak mě to nešlo. Tak ono možná dlouho, prom. Bobr, možná, že tady tím tanečkem jsme připomněli, že jsme spolu možná hráli. No, však ano. Já říkám, že jsme hráli spolu. Čeká tady ty tanečky, co mám, tak jsem tam jenom kvůli tomu, že jsme hráli spolu. No ale my jsme spolu nehráli tak často. No tak my jsme já jako... Já mám pocit, že jsme hráli já, Marfo, Paťo a George. No, pak si občas zaskočil ty. Tak ano, když mám chybu šletej. No a to bylo ale občas, ne. No však já jsem taky nehrál furt, no. Však já jsem hrál jenom, když jsem na to měl náladu. Ale většinou mi to musel buď detoxík, nebo Mara, nevím, nějaký. Vždycky, když vám někdo odešel, tak mě vždycky někdo napsal. A už je to docela daleko, ještě. Tak doplachtíme. Řekl bych, že, no. To možná doplachtíme někam na ty skaly. Kažek, je to daleko ještě. Já teď právě nevím. Oh. Kurva. Ještě. Je to docela dálka, jako. To je jednodušší najít auto a dojet tam. Mm. No, já si myslím, že jo, ale... Blue chip recall system device. Počkej, tu už máme ty čipy, že? Jo. Ehe, takže sa môžeme revivenúť kedykoľvek, keď niekto zoberie čip. No, ale musíš na speciálne miesto, no. Ehe, ten oný. Modře označený. Nie, tie oné, Wi-Fi oné veže, ako keby. No, ale ako sú modrý, když k ním bieží. Yes. Ja som to pozoroval, když sme túto hru hrali, túto mapu hrali s tým. Ježiš, z první osoby hrát. Teda, to zakvančiť. Jestli chceš, já to uřídím, ale... Dobrý. Marfo se snaží dolítnout? Mhm. Marfo, jsi si tím jistý? Tak. Uvidím, má je tak blbo. Ty první osobě, to úplně na kulový. No tak potom jako šoferuješ reálně. No. V reálu šoferuju dobře, ty to moc dobře víš. Ještě jsi to minule říkal, tak to neskoušej, kámo. Ale však, když umíš v reálu, tak bys měl umět v první osobě i dveře, ne? No, tak to jo, kámo, jenom že tady nemám třeba zpětný zátka, kterých bych se mohl podívat. Tak to že ne. No, jako oni tady nefungujou, no. To není, protože to na to není dělaný zase už tak. No, taky pocit, že jsem něco pojebal. Yes, no, nemáme auto.
Jak je to daleko? Ale jsme v zóně. Tak to je to jediný, kde jsme. Rozhodně nejsme v prdeli. To si prostě pamatuju, no, že vždycky, když se nám nedařilo, tak jsme vždycky většinou jenom to. Vždycky dávali tanečky, než jsme zatiahnuli čátka. Jasně, Marfo, vytlač mě, to víš, že jo. No prepáč, žensku s kabelko nepustíš? Ne. Mám velký bagel, tak pozri. To máš ten emergency pick-up? Ne, to je ten tactical pack. Jo, navíc do pušek. Jo. Ale aj veci, muníciu, vestu náhradnu tam jen dať. Helmu, takže úplná pohoda, ľahoda. Já se divím, že s tím běžíš stejně rychle jak my. Nebo tam skoro nič nemám. Čo tam mám? Toho. Mám tam iba pážbu do M-ky. Asi bych šel rovnou dovnitř, žádný ani tak. Tak jestli... Co toho nebojíš? Však chodte dovnútra a já si pozriem tuto tento barák. Aha, miničko, super. Nice. Kdyby ten drop schodil teďkon, tak bych pod něj ještě běžel. Ale ono nice, teďkon no. Ale už si to běžel. Dobrý. Dobrý. A to je odsas. Jasně, bobr. Dobře, tak jsem rád, že já jsem odsas. No co, chlapi k sobě, ne? Ne, tohle je ta mapa, kde já jsem tady nemohl najít vůbec žádný... Yes. Vůbec auga. Yes. Bobr tady našel za celou hru jedinýho auga. Yeah. Co zej mi oči? Co zej mi oči? Tak... Myslím si, že jsem to prohrál s tím SKSkem, kámo. Jestli mě tady někdo načapne, jak mu chodím na kytičky, tak jsem asi v hajzlu. Třebu nějakou... Ne, tyhle náboje... Helmu mám, vestu mám, batov nemám. Vestu mám... No, ale já si myslím, jo, že ta hra prostě chce, abych s tou karkou prostě hrál. Mám batov. Nice. Já si myslím, že ta hra prostě chce, abych tu karku hrál. To není totiž jinak možný. Jasně, ale abych tady našel podělanýho toho. Tady je další karka, kdyby někdo... Kdyby jako tak jen tak někdo náhodou... Já jsem si našel osmičkový skou. Či šestkový, pardon. Aby se mě zavádal. Já mám taky šestku. Měl jsem trojku, mám šestku. Ak najdete foregrip, tak mi dajte vědět, prosím. A ještě to vypadá, tohle ta blbost. Myslíš vertikál? Foregrip to je ten černý, oný. Tři kvartěkal for the grip. No, ten tyčovej prostě. Ne, černý tyč. Černý. Takový ten pingu. No, ten už mám asi třikrát. To ti můžu klidně dát. A budem velmi vděčný. Dokud máš SMGčko, tak máme extendák. Já jsem z té jeskyně vyběh, tady už je novej vchod východ. Plus ještě tlumič na SMGčko. Jo, tak to těž, super. Půjdeme. Já tady mám, ale mám tady nějaký dropy, kluci, jakože. Mírný. Tady když jak z Bobrsa je ta M24 karka té místnosti. Nenašel jste někdo jakože třeba auga? Ne. Auga ne. Nebo M-ku? M-ku, len tu klasickou. A tu je ta tvoja M416. Je tu, ak chceš. Je to daleko, ale dojdu se. Děkuji, že radši bych to auga, když najdete auga, tak gift for nechám me. Ti tam aj nechám ti tam aj náboje, či si jich možná zabrat a potom ti jich dám. Vem si, já já jsem právě, že nazbíral více... osmičková skoupa. Já jsem nazbíral, tady je šestková bobr, kdyby chtěl. Mhm.
Lákavá nabít. Čekej, kdeže jsi to nechal, tu blbost? Hory. Asi proto. A ono je tady. Mám tlumič do SMGčka, potřebujem ten vertikál, oný. Možná to máš na to tlumič? No, potřebujem iba len ten vertikál. Dobre, tak... No, no toto. Chceš bullet loops na zbraň? Na akarko niekto, alebo... No, na karku? No, mám bullet loops. To je, počkej, to je takový tak, tam jsou ty... Náboje. To je vzadu, no. To jsou ty náboje, také ty chceš? Ženy, no. A, to asi ne, kámo. Ale potřebuji, no, to nepovím. To je kravina. Ale tady máte na ten extendiák do M24. Nepotřebuji. Tak já si zabežím. No, označil jsem ti jo. A M24 je někde v tahu. Já už jsem zapomněl, kde byla, ale jako určitě bychom ji našli. Ne, berem M24, mám tu miničko, takže... Ježišmarja, sbírám attachmenty úplně k ničemu. Někdo náboje do AKčka, mám 60. To já mám v pohodě. Ale náboje do AKčka je tady tak mraky, že asi ani nepotřebuji. Já mám 90 na karku a to snad ani nevystřídem v té hře. Potřebujem náboje, ty modré. Jo, 45. Hej, 45. Máš? Kde? Á, dobré, idem, díky. Pocek od nás red problém. Já už si pamatuju, proč mě tato hra přestala bavit. Protože ty prostě nagíruješ jak svině, potom umřeš. To je když jak ta M24 má rofu, kdyby si hledá. Jo, ne, kašlám na to. Proto já už neberu vodek munice ani to, že jsem, bez, jo, že jsem zhruba půlky plné jenom kvůli tomu, že... Vím, že to stejně nevystřílím tu munice. Tady jsou ty modrý, ale budu jich tady jenom 30. Tady je další karka. A... V pohodě, už mám dost munice, to ani nevystřílám, takže... Mě šokal taky, to tak Tak asi jdem, ne? Či? No, jestli to nějak se skočí. Nice. Je tady to auto vůbec nebo není? Mně se zdá, že není už. Ale tak, toho museli bude brát. Že tady no. Vždycky bývalo. Hej, bývávala. Všecko snad jo. Tak můžeme muset jít pěšky. To pozlatené auto, no, chýba tu. Yes. Jo. Chlapci, vy si tu nechali trojku uvést tu. Nevidím. Já mám trojkový batoh, takže... No, všecko dvojkový a stejně jim to nepomůže vystačit dvě tři rany a zde, ale že můžeme, takže jako... Asi tak, no, jak říká Bobr. Hlavně tahle mapa je nepřehledná, ještě k tomu se trošku kouše mi přijde. Od té doby, co jsem teda startoval, tak mě to pomohlo. Měna, kdybys to taky restartoval, tak ti to potom podpojíží taky povede. Na to kašlu, to než by se zase ta hra... Vypadá to kucí, že tohle bude možná moje poslední hra s vámi. Okej. Okay. Protože pak jedu pro mladou a pak asi už se nevrátím. No však se dohle, pohraňujeme tomu zítra vás. Jo, zítra bychom se tady mohli sejít. Ale drop, chce mít pro drop, Marfa? Já mám dobrý loot, ale jak chceš, můžeme. Asi někde tady pod... Za horizontem. Asi. Nebo jako můžeme ho kempit? Skôr bychom ho kempil, veď máme na to dobrý loot. Len momentálně tam, kde chceme jich střílet, je momentálně červená zóna, takže... Já se zastavím přímo před ní, takže... Hmm.
Jo, je ve městě ten drop. Mhm, tu je. Či to jde moc pozrieť, aby ma budete kryť z vrchu. To neviem, je super dobrý nápad, ale... A tak musíme ísť do zóny, takže... No sme v zóne. Ja tam teď nevidím. Pôjde. Bacha, ja nevidím do toho baráku. Pôjde. A z tej strany, kde sa ešte tak vôbec nevidím. Jdu dolů spíš. Auto. De. Nebo se mi to zdá. Ide auto. Že jo? Jo. Ide k dropu. Do prdela. Mělo by skákali. Tři borci. Jeden běží k tobě, Marfo. A jeden je u dropu. Mám ho. Nice. Ještě jeden za sebe tady u toho hnědýho halu. Barfo je u tebe. Down. Nice. Zmrdá ti dám, že budeš kempit drop. Teda, že ho budeš vybírat, ten buzerant jeden vybraný. Tady máš těch vertical gripů. Osmičková skoupa, chce někdo? Ještě zoberem si, jak nechceš. Vem se. Měl auga, to si beru. A dobré, je tady supresor do AKčka, do nějakého toho. Dobre, nemusíš, môžeš si nechať šeskovú. Ja mám osmičkovú. Či osmičkovú, môže si ale nechať. Ja mám ako svoj. OK. Adrenalin, tady ten má taky osmičku. Nenašli sa, hele má auga bobr. Byli len dvaja, neboli traja? Byli tři, ale vždyť se ho zabil. Ten jeden zabil. Je vevnitř, jeden je za rohem a jeden je tady u dropu. Hej? Nestih, okay. Nestih vybrat. Okay, a je tady Gdíčko a Famas, jestli někdo chce. Ne, ne, já jdem pozrieť toho týpka. Tady je osmičková skoupa furt. A je tady na AR-ko supresor. V tomhle jsem schonu. Možná Bobro ho už vzal. Mm-hmm. Já jdem pozadě. Já u mě. Já jdem. Tak Bobr, Marfy ho vzal asi. Já jdem ještě zkusit. No tady je, leží. Pohledat, ano je. Toto. Peťkové, ty modré náboje. 45. A našel jsem, super. Máte dosť energy drinkov? Jo, ale nemám ten. Čo? Darie, už nic. Už mám všechno, co potřebuji. Je tady cheek pad u mě. No, ten nepotřebujem, ale ďakujem. Painkillery máte dosť. Jo, já mám všechno. Mám 5 energiťáků, 5 painkillerů, 20 bandáží, 5 first aid kitů. Já mám 5 first aid, 10 bandáží, 9 prášku a syringe. Mám 7 first aid kidov, 9 pain kilo, 10 energy drinkov. Nice. A měli bychom jít zónu důc. Yep. Už se blíží. Jakože dobrý, mám furt 2 kilo a jeden. Já jsem nějakého gripla potlačil. Kluci, mám možná jakože blbou zprávu. Ne, dobrý, pojďte ke mně. Je tady místo, kudy blíz na ty skaly. Akorát nábojů moc nemám, no. Jakože spíš zelených, ale to je spíš kvůli tomu, že toho vizony unesu, protože... No, tak mám plásek, no, tak mám. Jseš zelené? Ještě jsem našel.
V pohodě, ale já jsem stejně plnej. OK. Prostě bych to musel zase zbrat, no, na to se mi už nechce. Když tak jako... Jestli máš mysl, tak si je nech zatím u sebe a když tak potom máš, nebudu chybět. Ať se bijou. Se vzal ten tlumič na to. A jako. Já mám na to všestku, to víme. Zamčilo jak svině. Můžu střílet na dálku. A pokud střílíš, tak by se hodilo spíš flash hider, abys nešel vidět přímo, s kam ten, kde seš. No, zase keď máš... Tam musí být... Tam musí být stěna, vole, zase... Na oranžovou marku hovoríš, hej? No, trošku vedle tamhle. Vidím ho. Čekaj. To by tak... Bylo něco před ním nebo ne? Ne. Protože já jsem ho nemohl trefit. Tam jsou dole v těch hauzech. To je fobie, typu. Na modrém. Ty vole, okay. Malá jsem mu trefil hlavu. Musíme se hnout pak do zóny, dude. Pozor, drona. Co? Dron do vzduchu. Nevidím. Červená bodka na 3-3-5. Záda, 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 chlapci. Já slyším. Já jsem mrtvý. Vektora ma zabil. Ale nevidím. Ještě jeden se mi zde. Jo, nade mě byl pičus. Už frajer asi nezvedne kokot. Tady jich dole. Kamu tady byla další skleda pod náma? Já kdybych hledal, kdybych se nepodíval dole, ale čo měl 500, bych ho vyklopil toho kripla. Co bylo na vrch na skále. Nevadí. Jakože rád bych si s váma ještě zahrál a to... No, ne, mě to taky, napravdu mě to stačí taky, to. Já bych si klidně ještě zahrál, ale tam... Killy. A ty taky kill. No, nice, poberu. Ne, že to bylo teďko. To, co ješel po Marfem, akrát jsem mohl mít ještě jeden, no, kdybych se podíval nahoru. Já jsem taky píča, já jsem ho nezajebal. No, možná ty bych běžel rovnou za Marfem, tak bude zachráněn. Jo, on se člověk učí v týhle, že jsem myslel. Se to okrém. Dobrý kluci, já vám dík za hru. Já těž. Když jak se může Marko zítra sejít. Hodně. No, dobrý. A takže těm zdar. Tus. Přes oči, dík za hru. No jo, no teď.